To byla faktická poznámka pana poslance Jičínského a nyní tedy s přednostním právem vystoupení pan místopředseda sněmovny Vojtěch Filip. Mám zde také přihlášku pana ministra zahraničních věcí, pana Karla Schwarzenberga, který má též přednostní právo, vystoupí tedy po místopředsedovi sněmovny. Prosím. Děkuji. Vážená paní předsedající, pane premiére, členové vlády, paní a pánové, já jsem rozdělil se vystoupení do takových třech částí, respektive dvou, ale musel jsem předřadit část jednu, protože nemohu neodpovědět na některé věci, které tady prohlásil pan premiér. Vzhledem k tomu, že respektuji časový harmonogram poslanecké sněmovny, vyslovím se jenom o těch prvních dvou částech, protože jsem přesvědčen, že nezbývá nic jiného, než tuto věc prodiskutovat důkladně. Tak, to je první část. Jen replika na některé otázky a odpovědi, které tady dával pan předseda vlády. Ano, je často dávána otázka, proč máme stavět radar. Jedna z odpovědí, která nejčastěji zaznívá a je stejně ideologická, jako byla odpověď pana premiéra, ale je zcela opačná, než pan premiér odpověděl. Abychom se stali válčištěm velmocí. Válčiště je místo, kde se provádí vojenské operace a je odlišné od místa, odkud jsou ty operace řízeny. Ano, pokud chceme, můžeme samozřejmě nabídnout území České republiky, pokud to má vláda v úmyslu, na to, aby se tady střetly armády cizích zemí. Já to nechci. Pokud jde o jeho absolutně nepravdivé hodnocení vojenské politiky první republiky, chtěl bych pana premiéra upozornit na to, že samozřejmě v každém parlamentu se velmi vážně debatuje o vojenském rozpočtu, ale vojenský rozpočet za prvé republiky samozřejmě počítal s konfliktem, ač také tehdy nejdemokratičtější režim v celé Evropě, Československá republika, neměla dostatek peněz, tak ale na svoji obranu pamatovala. Panu premiérovi by nemělo ujít, že dodnes existuje alespoň jako historické území, jako součást našich muzeí systém opevnění. A ten systém opevnění byl obejit právě Mnichovem, jehož se báli někteří komentátoři v novinách jen dotknout v rámci o něch osmiček a osmičkových výročí v letošním roce. Ano, tady existovalo velké prostředky za první republiky, které se dávaly na obranu tehdejší Československé republiky, byla vybudována opevnění a tato opevnění byla obejita právě zradou spojenců a Mnichovskou dohodou. Takže pane premiére, prosím, když tak se vraťte ke studiu historie. A další nepravda, kterou jste řekl v této sněmovně, je, že největší rána ve vztazích České republiky a Ruské federace byla dána naším vstupem do NATO. Ano, nebylo to jistě pro Ruskou federaci nic příjemného, ale podle mého soudu nemáte pravdu, protože reakcí Ruska na tento vstup nejen České republiky, ale ostatních zemí do Severoatlantické aliance bylo přeci uzavření paktu NATO-Rusko a jeho posílení v té druhé fázi. A tady jednáme přeci o něčem úplně jiném. A myslím, že nemusím opakovat slova pana místopředsedy Zaorálka o tom, že v Bukurešské smlouvě, a prosím už ty lži neopakujte před národem, protože je to opravdu trapné, k žádnému posunu tam nedošlo. Došlo jenom k potvrzení toho, že v roce 2009 se bude protiraketovou obranou zabývat Severoatlantická aliance na svém řádném zasedání a to, že se tím bude zabývat, myslím, že tady vzpomenul alespoň z části pan vicepremiér Bursík, když říkal, že ta dohoda pochází o tom termínování z roku 2002, respektive z roku 2004, protože ještě v roce 2002 na pražském summitu to dohodnuto nebylo, ale v roce 2004 se tento postup takto zvolil. A proto je v podstatě tato dvoustranná smlouva nikoliv zahrnutí do aliančního vyjednávání, ale je to dvoustranná smlouva,
která svým způsobem znevěrohodňuje vaši politiku. Vy jste totiž o tom znevěrohodnění řekl. A prosím vás, jaký je větší důkaz nevěrohodnosti české zahraniční politiky než ten výprask České republiky a vaší vlády, vaší zahraniční politiky, než nezvolení České republiky do toho týmu těch dočasných členů Rady bezpečnosti. Takový výprask v historii Československa a České republiky nikdy neexistoval. Vy jste znevěrohodnili zahraniční politiku. Místo nás je tam Chorvatsko, jehož generály, opakuji, neustále stíhá Mezinárodní tribunál pro bývalou Jugoslávii po celém světě. A my jsme to s tím Chorvatskem, které jinak mám rád jako stát, prohráli. To je vaše zahraniční politika, váš debakl. A teď té první části toho mého vystoupení. Nebude dlouhé a myslím si, že ho mohu do 13 hodin v podstatě uzavřít. Řekl jsem, že tato smlouva je v rozporu s ústavou a na svém tvrzení setrvávám z jednoho prostého důvodu. Protože tato smlouva, ať chcete nebo nechcete, není v souladu s ústavním pořádkem. Ústava nic takového nepředpokládala a pan ministr Cyril Svoboda neříkal pravdu. Protože jde o narušení celistvosti území a svrchovanosti České republiky, a to nad územím radarové stanice. Článek 1, odstavec 1 ústavy, a připomínám to těm, kteří dnes slyšeli na začátku schůze slib poslance České republiky, a čtyřikrát slibuji, takže těmto připomínám, kdo si toho neváží, že už článek 1, odstavec 1 říká, Česká republika je svrchovaný, jednotný a demokratický právní stát, založený na úctě k právům a svobodám člověka a občana. A článek 11 říká, území České republiky tvoří nedílný celek, jeho státní hranice mohou být měněny jen ústavním zákonem. Nebudu tady teoreticky říkat, co to je svrchovanost neboli suverenita, jaký to je pojem. Jenom připomínám, že můj procedurální návrh, aby se hlasovalo ústavní většinou na 120 hlasů, je podložen právě tímto konstatováním. My nemůžeme obyčejným hlasováním, byť na absolutní většinu, to znamená 101 hlasů, změnit svrchovanost nad naším územím. My vyčleňujeme, a neříkejte, že to v té smlouvě není, je to v té smlouvě, to území radarové stanice přestává být svrchovaným územím České republiky. Nejen američtí vojáci, ale všichni, kteří se nachází v tom území té radarové stanice, nepodléhají jurisdikci České republiky a ty výjimky, které jste vyjednali ve smlouvě SOFA, jsou pravda trochu jiné, než jsou běžné smlouvy SOFA, ale jsou ponižující pro Českou republiku. V tomto ohledu jsem přesvědčen, že tato smlouva, pokud ji chcete přijmout a přijmete ji jiným počtem hlasů než 120 hlasy, a to jak ve sněmovně, tak 3/5 většinou v Senátu, bude neústavní a bude muset být podrobena jednáním před ústavním soudem, protože toto vaše rozhodnutí bude skutečně v rozporu s ústavním pořádkem České republiky. K takovému podání ústavnímu soudu jsou nejen poslanci KSČM připraveni. V ostatním se přihlásím ještě do rozpravy. Děkuji.